a jdeme na další téma. Chlapi, tím je velká zvučná posila pro Spartu. Kanadský tvrďák, pravý křídlo Zack Kessien, který odehrál přes 700 zápasů v NHL, něco o málo víc než Rostia, hrál nejvíc v Edmontonu společně s McDavidem a že za góly ho v NHL rozhodně neplatili. Tady je soubor a sestřih jeho hitů a bitek, kterým asi vysloužil svoji pověst tvrďáka. Extraliga se rozhodně má čeho a koho bát. Pavle, když jde takovýhle hráč do extraligy, je nabízený agentama do více týmů? Tak jestli si dobře pamatuju, tak tohle jméno bylo nabízené už na podzim agentama. Paradoxně ho nikdo nevzal. A co se týče Litvínova, tak to bylo úplně mimo naše možnosti finanční, takže my jsme to měli rychle vyřešený. Kolik? To nebudu říkat. Aspoň nějaký rámec. Byl by to nejdražší hráč? Pro nás asi by to byl úplně topový hráč, když pomenu Ondru Kašeho. A pak řeknu pro nás ten poměr cena-výkon, z toho jsme se báli, že ten hráč měl dlouhou pauzu a nehrál vlastně od konce sezony. Jo, není to jednoduchý. Já jsem sám na to zvědavej teď teda na Spartě, když naskakuje do kvalitní soutěže, rozjetý ligy, jo, a půl roku nehrál, jo, tak to musí být někde znát. Když říkáš topovej hráč, ono asi těžko ho někam umístit, protože to asi nebude elitní křídlo, že jo? Nemá on tu svoji pozici spíš někde hloubš v kádru. Tak já myslím, že to líp řekne Jirka Hrdina. Ne, tak za mě samozřejmě Sparta určitě potřebovala kluka, který v play-off hlavně bude schopný se postavit hráčům, jako je Richard Nedomlel, prostě těmhletěm klukům, který jsou jako tough, jsou tvrdý, jsou schopný se poprat. Tak Sparta takovýho hráče evidentně neměla, tak zvolili tuhletu možnost. Za Kessien je prostě hráč, který ve své době od svých 24 do 29, těch 5-6 let hrál opravdu špičkový hokej, hrál na těch top lineách, hrál s McDavidem, hrál s Dreisaitlem, dával góly, měl dvě sezóny, kdy dal po 15 góle v každý. A potom vlastně od těch 30, ty poslední dva roky, co hrál, tak měl nějaké zranění, měl nějaký otřes mozku a už se mu potom do těch rvaček teda moc nechtělo, takže já jsem sám zvědavý, jak to tady bude zvládat, protože, jak říkal Pavel, není to jednoduchý, ta liga je rychlá a já si myslím, že to bude hráč do takový ty třetí lajny tady na Spartě. No. Rosťo, myslíš si, že s ním je Sparta silnější? Psychicky si myslím, že určitě. Já si myslím, že ten tah je určitě viditelný, že před tím playoff posílit nějakou tu sílu a takovou tu odvahu toho týmu, který teď měl trošku nějaké zaškobrtnutí, ale věřím, že to hned přečkají a vypadají velmi silně po celou tu sezónu. Ale jako tady se jedná o hráče, který jako hodně jako tvrdý, jo? Jakože prostě, jak říkal Jirka, Richard Nedomlomil a tak dále, tak jo, tady ta váhová kategorie, tady tenhle kluk jako je o hodně výš. Jo. To je borec, který se pral s těma nejtěžšíma váhama ve své době. Teď neberu Bob Robert a Ty Domi jako v tvé době. Ale prostě je otázka, jestli to dokáže ukočírovat ve smyslu v rámci pravidel, aby naopak to nebylo, že prostě přijede na led a každé druhé střídání ho budou házet ven, rozhodčí. Jo. To znamená, že to je taky něco, co asi bude muset trošku vychytat, korigovat. Tak, jako zjistí, jak kde to měřítko je od těch rozhodčích. Ale jinak před tou bránou bude velice platný, jako zase určitě svoji kvalitu má. A ty návyky určitě toho profesionálního hráče, který prostě strávil, kolik, Richarde, 700? Přes 700 zápasů. No, to si myslím, že půjde znát. Jo? Teď je otázka, jak s ním Sparta bude pracovat, kam ho dají a tak dále. Takže já si myslím, že může být velice, velice platný. Finančně, nevím, tak asi ty možnosti jejich jsou někde prostě možná jinde, tak do toho šli, jako jo, takže já si myslím, že to může být docela dobrý přínos pro ten klub. Určitě bude hrozně nepříjemný v útočném pásmu, bude vybojovat spoustu puků, pokud do toho půjde s tím, co umí a jestli je schopen zdravotně do toho jít ještě tak, jak jsem ho znal já.
tak bude hrozně nepříjemný hráč jako pro veškerý obránce v celý lize. Jo, a myslím si, že tady ho neberou. Kolem brány bude nepříjemný. A jako neberou ho nabitky určitě, jo, to dneska už... Jo, dneska to tady ani není jako moc, no, ale když by k tomu došlo a někdo sundá, já nevím, Láďu Sobotku, prostě zamete s ním někde v koutě, tak může čekat, že když na něj přijde jako střídání se Zakem Kasienem, tak bude mít starosti. No. Může čekat, že na něj to střídání opravdu přijde potom. No, jako, je to součást hokeje. No. To by se, to jako se nenechal asi. Ale... Samozřejmě to jako pomalu mizí z toho hokeje i v Kanadě, i v NHL, i tady, ale jako když ho tam toho hráče prostě máš, tak ten druhý tým to ví. A je po takových hráčích poptávka v NHL ještě? Nebo už je to takový jako dinosaur, že už prostě to fakt je z toho? No, jako říkám, spíš si myslím, že ta éra jako vyloženě těch tough guys jako končí, nebo už možná i skončila, ale pořád tam máš kluky, který jsou, já nevím, jako Rostia 195, nebo prostě velký, silný kluci, který jsou schopní se samozřejmě poprat, protože se prali za mlada v těch juniorkách a tak dále a to úplně nezapomeneš. Ale samozřejmě týmy většinou dávají přednost šikovnému ofenzivnímu obránci třeba dneska, ale zase jich tam nemůžeš mít 6. Potřebuješ prostě ten tým mít vyrovnaný a podle toho se i draftuje. No.